2. dubna na vítání ptačího zpěvu máme připravený pestrý program pro všechny návštěvníky této expozice, to znamená vzdušného chodníku a přilehlého amfiteátru na Horečkách, kde by měly probíhat komentované prohlídky, které budou vlastně probíhat nepřetržitě od 10. hodiny až do 15. hodiny. Celý ten program by měl být zakončen vystoupením folkové kapely Galerie. Tady budou moci lidé vidět naživo například puštíka, orla skalního, ale také celou řadu dalších dravých ptáků, kteří brázdí beskydské nebe. Budeme mít připraveny i tvořivé dílny pro děti. Mám jednu takovou zajímavost, bude tady setkání nositelů ptačích jmen. Takže tímto i vyzýváme diváky televize Beskyd, pokud máte ptačí jméno, přijďte k nám, dostanete nějaký drobný dárek a budete tady uvítáni. Připravujeme program komentovaných prohlídek pro školní kolektivy, ale například i pro různé kluby seniorů. Ty komentované prohlídky si budou moci lidé objednat přes naše informační centrum a máme vyškolené průvodce, kteří právě budou tady v této části naučné stezky provádět návštěvníky a zároveň jim sdělovat spoustu zajímavých informací. Bude tady vztyčen už do 2. dubna by to mělo být, bude tady vztyčen zvířecí totem, kolem něj bude asi 30 špalků, takže bude to všechno takové přírodní, hezké, zajímavé.